vítává vás u dnešního videa po dlouhý době. Já vím, že dlouho video nebylo. A co jsem chtěl říct. Dneska bude opening na... Asi to asi na toho, na tu novou rolelku. Jessie. No dobrý, aspoň to jsou tou Jessie. Nic, Jackie. Tak, doufám, že nám padne a my si můžeme vrnout na to video. Tak, jdem na to. Pak vám to dneska stopnu. Kdyby mi padlo něco dobrýho, tak jdem na to. Zatím nic. Posledních 40 boxů. No, nechaj to mizí. A furt nic. No dělej, prosím. Čeky. Prosím. No, čekaj mi aspoň něco. No tak. Posledních 30 boxů. Posledních. Tak pojď. Uba poslední 4 big boxy. Prosím. Nic. 5 gemů, ok. Už než nic. No tak. To je. Zase 5 gemů. Teď se jmenuji zase nějak. Yes! Ej, máme to tady! Padl nám Jackie! Asi, nebo co to je? Jo, Jackie. To Jackie? Yep. Takže padla nám Jackie, konečně. Se na ní těším, až ji pořádně vyto. To. Dámy a pánové, máme Jackie. Tak. A ještě máme 18 boxů, třeba nám ještě něco padne. Co se, třeba jo. No, taky třeba ne. Mi spolu ten spike ne. Ještě máme 3, 4, ještě ta hovno. Hovínko teda. Ještě 13 boxů, pojďte. Nic. Max! Oh, neboli Max. No, s tím to teda spike byl teda lepší, teda upřímně. Ale nevadí. Lepší než nic. Další brolel mi spadl. Dva, druhý brolel, ten mi spadl. Mítik. OK. To je pána. A ještě posledních 8 boxů. Nic. Pojď ještě. Nic. No. Nic. Dynamajka. Yes. Na Dynamajka mi padlo, jak se to jmenuje do háje. Gadget. To je dobrý gadget. Ty udělal Dynamajka. To je problém. To bylo všechno. A teď 4 big boxy. Dámy a pánové. 4 big boxy. Nic. Ano, na Jacky pořádně, na Jacky to chci. Nic. Tak, poslední big box. Co tam bude? Co tam ukrývá? 5. Takže doufám, že se vám toto líbilo. Padly vám dva nový brawlery. Jackie. A ještě tady Dynamiker nám padl. I get
Takže jsem. Takže. A ještě jsem zapomněl říkat. A pak nám padl. Jackie nám padla, co jsem přímo chtěl. A padla mi i ten. Je ta Max. To můžu si takovou černou zlepšit. Tak. To asi jako. Dva borely ze nějakých, jak jsem tam měl, 59, 58 boxů. Jako, jo. Jako, to je můj jediný legenda. Chtěl jsem tam Spike víc, ale to nevadí. Takže doufám, že se vám video líbilo. A další video by mělo být už konec, čisto se na to dlouho těšíte. Ten Brawl Stars hack. Já vím, dlouho to trvá, ale nemám času jako teď moc natáčet, tak nic. A u dalšího videa, čau!